A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u dalšího Murder Mystery 2 se mnou. Čus. A jsem Innocent, mám, měla jsem krásné 3%. Já taky. Bohužel, víme o tom, že tady je jakoby part 2 Murderovi, je to, nebo takhle, my jsme se tam teďka zkoušeli napojit v pohodě a Venda zjistil, že to je vlastně ve stylu Piggy, už někdo zabíjí, no, ale... Mě. Nám se do toho moc nechtělo, takže jsme do toho nešli. Je to v podstatě fakt jako Piggyna, akorát v Murderovi, jako Murder to, jako styl taková, no, je to prostě Piggy style, no. No a jako jediný, co Venda, jakože to je hezky propracovaný a tak, ale myslím si, jakože nemám moc zájem to hrát, nebo jakoby teďka. Vech je červený! Teda myslím si, že to bylo ono, nebo vypadalo to, že tahsil nějaký nůž. Taková ta červená koule, vypadá to, že tady jsou dva týpci, co vypadají stejně. Aha. Ale to nevadí, Maky se totiž tady sbírá kuličky. Ale já jsem si říkal, že jsem tam možná viděl dva lidi stejný, no. Dva jsou tady stejný, no. No, zajímavý. Takový to je... Ne, tak ne, je to kluk s modrou hlavou a se žlutou chocholkou. Dobře. Do prčic! Dobrý, zabil ho ten červený. Čiže jak má vypracovaný břicho. Takový nabouchanej. No. Trošku vypadá jak cibule. A že si představte prostě, že to je cibule. Cibule. Takže tak. Nevadí, já si jdu hezky. Tady máme toho druhýho týpka. Pořádná cibule. Cibule. A oba dva jsou namakaný? Stůj, neskákej furt jak dement. Ne, druhý není namakaný. Ne? Ne, druhý není namakaný. Divný. Ale vypadá taky jako cibule. A taky jako cibule. A celkem mě nezajímá, jestli je taky, jo, oba dva jsou jakože naštvaný. A jeden má teda břišáky a druhý má takový fleky, jak kdyby to byl mochomurka. S náznakem mochomurky, nebo že mu tam začíná nějaká plíseň, či nevím něco. No dobře. Jožula má by the way hrozně hezkou chocholku, tak potom si ji všimni. Neviděla. Takovou čepičku má. Čepičku. Jo. O, dobře. Tej, jo, zrovna jdeš na druhou stranu, nevadí. Okay. Ježíš, mě tady máte text, tady dva stejný. Jo. Čekej. To není moc dobrý, tady... Je. Tady vidíš takovou čepičku? Jo. Protože má klíč? A jo. Co? What the fuck? Kde jsi sebral klíč? Schválně, kde jako, co mi odpoví? No jasný. V tom eventu. Aha! Mm-hmm. Ty v tom můžeš, počkej, já se kouknu. Jasně! Ty v tom můžeš získat jako pumpkin key. A jo. Jestli teda ten klíč podle mě potom bude jako, že to je jako nůž? Ne? Já nevím. A koukám, že ten a Golem má prej candy. Aha! Kdo zabí? Zitka. Sorry! Já právě teďka celou dobu čekala, že kdo bude zabíjet a stále jsem nic neslyšela. Takové dramatické ticho před bouří. Ne, ano. Vypnout radio, jo? Někdo mě zaplí radio, já jsem ho neslyšela. Jo, mám taky jeden, že jako Jožu, ano. Nevím, to je jedno. Nebe, já jo. Co? Ok, kam jdem? Banka! Kam jdem? Můžeš jít kam chceš? Já myslím jako mapu. Jo, tak něco dej. Dal jsem banku. Třeba tohle, no, klidně. Klidně, já jsem předtím taky hlasovala sama. Cože? Sama, samotinka. Cože? To je špatný. No, a i tak jsme tu mapu neměli. A Maky zývá. Jako vždycky. No. Jinak je super, že aspoň tady ještě furt stále ten event. Že aspoň můžeme získávat ty candies. To je fajn. Jo, to je pravda. Takže... Ježma, mi fakt jako přijdou fakt no. Divný ty červený panduláci. Jo. Ty jsou fakt divný. Ale... Spíš máme takové štěstí, že vlastně v této hře, nebo v této hře, okay, tak jsou dva dvojníci, nebo vlastně čtyři dvojníci, když se to tak vezmou, nebo jako dva dvojníci, jako dvě dvojce, chápáme se? Aha. Stejných lidí. A moc se mi to nelíbí. A, dobře. No fakt? Jinak, hej, já jsem šerif pro info, jo? Aha. Zatím to nikdo nezabíjí, teda jako. Innocent. Opravdu? Ano. Věř tomu, že teďka to seš ty nahoře, nebo ne?
Kde? Jo, tak to nejseš ty. Tak už by byli mrtví. Ko, zatím teda jako nevím, no, nikde nikdo nestřílí. Nestřílí? Ta, ty jsi šerif. Nezabíjí. Někdo tady napsal, že jel. Jo, už vidím. Týpka. Je po něm. Ne, teďka jsem tady měla uličku Candy School. Pardon. Tak přece se nenechám zabít, ne? A to jsi měl, já chtěla kendísky. Cože? No jo. Ne. Nevadím. Tady jsou mapy. Jo, já jenom si zjistit, jak se jmenou ty červený týpci, jestli schválně nejsou jako nějak stejný. Joha, jeden se jmenuje OO11121, pěkný jméno. Pěkně jméno jako, abych se přiznal. A ten druhý teda nevím, jak se jmenuje. To tady ani nevidím třeba. Asi už tady není. A Maki fakt zase zývá. Je. Asi tady už není. Maki, vysvětli mi, ty jsi se dneska nevyspala? Ne, nevyspala. Jak to? Nevyspala prostě. Jak to, že jsi nevyspala? Prostě jsem se nevyspala. Sakra, tak nic, no. Mám 10%. Taky. A jsem... Murdr. Ne. Ale jo. Tak, kde seš ty, Vendo? Tady, před tebou. To jsem já. Já čekám, kdo nás zabije. Možná ten 11121. Můžeš mi říct, proč na nás skáče, jak jde? Já nevím. Jako, ježiš, Jožula, co s tím medvědem tady? Jožula s medvědem, víš, tady na mě útočil. Jo, jo, já myslím, že s Mimčem. No to taky, ale jako s medvědem, že ho držel taky, vem si ho. Jožula s medvědem. Ach bože. Zatím stále nikdo nezabíjí. Já si taky říkám, jako jestli náhodou, prej bojím. Já si říkám, jestli náhodou tady jako někdo nemá toho ninju. Viď, Maki. Já ho nemám. Máš právě ninju. No to jo, ale nemám ten nůž. No naby. Aha, a? Je to nějaká holka blondýna. Jo, co tě zabila teďka? Jo. Viděla jsem. Sakra. Je, ale nemůžeš zabít třeba šerifa? Jo, tady je holka šerif. Mhm. Dost naprd, že jsem jako hned první mrtvej. Jo. Nevím, asi prostě chtěla tě zabít jako první. Jaha, ona jde teďka po mně. Ne. A šerife, zabíjej, ty jsi úplně neschopnej. Šerif. Neschopná šerifka. A kdo je vůbec šerif? Blondýna. Ježišmarja, můžeš mi říct, že proč tady Jožula u mě sedí a mluví? Rip Venda. Tady je šerif. Bože. Vůbec si neumí zabíjet. Jsem mrtvá, že jo? Šerif úplně nervě baterky. On má spíš asi jenom jednu. Co se špaky? Innocent, mám 11%. No je náby. A najednou Maki je impostor. Impostor? Ano. Impostor? Ano. Impostor? Jo. Jsi si tím jistý? Ano. Vím, že je to... Já jsem Maki teďko slyšel, že jsi flákala. Ty jsi murdr. Daj, děláš si srandu! Já jsem to slyšel, jak jsi tam klikla teďko momenta. To nejde, ale to, ale... mě už zabil, ona byla šerif. Ale jako vážně zrovna řeknu, že a Maki je impostor a ona opět, cože? Jak jako, že jsem impostor? Jsi si fakt myslela, že to vím? Ne, ne, ne. Právě, že jakože jsem myslela, že ne? To je jasně, jako, že to nevíš, ale pak, když řekneš s těma tlačítkama, tak to jako nemůžu zapírat, že jo? Yeah. Ale sorry, to prostě slyš, když jdeš a zmakneš jedničku. No, no, jo no. Ty uděláš takový ten rychlej, jakoby, aby se strefil, že jo? Tak to je jasný, že to slyšíš. Já se si pořídím na tuhle tu hru jinou klávesnici. Jakou takovou tu tenkou, tu tichou. Jo, na baterky. Jo. Ach boha. Tak jo, jdem dál. Teďko mi přemýšlím, kolik vůbec mám těch candiesů. Strašně málo mě přijde. Nazbíraných. Ty, musím být furt neustále innocent. Jestli si taky někdy konečně zabít Makinu. Myslíš si, že se mi to podaří? No. Hej. Venda mě odhalil hned. To je dobře. To je to nejlepší, co může být, když Makinu odhalíte, že je zabiják.
Golon je zabiják! Golon, Maki má růžový nůž! Jak vypadá Golon? Jak já. Jo, bylo mi to jasný, viděla jsem. Je ve prostřed, tam v tom nevíc. Jo, viděla jsem ho. Už ho někdo zabil? Ne. Není tam mrtvej šerif? Ne. Tak to je bída. Sakra, já jsem se ukryla. Zabil mě. A, slyším šerifa. No, šerif je ten červený. Aha, a trefí se? To já nevím, já jsem mrtvej. Tak se koukni, ne? Můžeš spektit. Ne, šerif je mrtvej taky. Dobře. A Mordr je kde? Nevím. Jak nevím? Aha, on tu zbraň už někdo vzal. Mordr je dole. Jo, ale šerif ho nahání. Jako jo. Nějaká holka s pistolí. Blonděta? Jo, Zitka. Jo, Zitka. Já už vidím Golona. Golon je nahoře. Jsem mrtvá. Ups. Třeba příště. A máme tady další hru. A jsem Innocent. No já furt 15% a jako furt nic. Jasný. Jako celkem je to už docela. No teďka 4%. Tve. Musím říct teďka, jak jsme tady čekali, než jakoby to dohrál, tak nevím proč, ale pak najednou. Točím já nebo Venda. No, Maki celou dobu. Ale zapomněla jsem, jo? Ok, myslím si, že jako zatím, musím říct, já tady je šerif, že zatím ty hry nemají takový jako grády, jako většinou. Že to je takový jako, že nám nejde o život, jak není Venda ani jednou nebyl vlastně Mordr, tak to není ono. Ký jako hrozná škoda, viď? No, jako jo, prostě vždycky to je jako v houbách, když to tak řeknu. Když jako jeden z nás nezabíjí, ale ty jsi prostě na mě přišel hned. Aha. To je to nejlepší, co můžu udělat? Nevím, proto tam teďka v tom obýváku jen tak stojíš? Tak jako co mám dělat, když tady se kolem mě nic nespavne? Já vždycky, když se něco spavne, jak to seberu. Ty candies, víš? Dobře. Jinak ještě nikdo nezačal zabíjet, což mě trošku děsí. Tady mám uličku plnou candies. Jo, tak to se nedivím. A teď by napsali pomsta, bude sladká. Co? Já nevím, teďka tam píšou divný věci do toho chatu. Trošku nechápu dobře, ale ok. Podle mě třeba teďka někdo buď neví, že je Mordr. No, to je možný, ale někdo tady to knifoval. Ne, mám back full, sakra. Někdo tady knifnul někoho, jo, takže jo. Zase jako pozor na to, jo. A já jsem ještě právě nikoho neviděla, to jako musí být jediný dole někde. Ha? Kde? Nevím, podle mě dole, to bylo strašně daleko, jsem to slyšela. Já to slyšel blízko teda. Jo, Zitka, Zitka! Dobrý. Okej, já jsem se teďka chtěla jít schovat. Je, tady Zitka umřela. Dobrý. Ne, tam neumřela Zitka, Zitka umřela tady někde nahoře. To byl můj dvojník. Dvojník. Jo. Jinak já jsem se, že tady bych se to mohl hezky ukončit. Všichni jsme stáli na jednom místě, zajímavý. Jo, tam se vždycky spawnuješ. No, jak velká socha, úplně obří. Ok, já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit. Ne, ten portál nechceme. A uvidím se dalšího videjka, takže se mějte krásně. A my se vidíme dalšího prostě videjka. Takže čus. Čus.